Hello there, tady Heresy Lord z Dámy ruce Z a vítám vás u dnešního videa. Dnes bych to chtěl mluvit o něčím jinakším, ne, pardon, chtěl bych mluvit o tom, co nás teďka všechny baví poslední týdny, a to je LEGO Star Wars The Skywalker Saga. Ve této hře se nachází 42 boss fightů a já jsem si pro vás připravil video TOP 10 nejlepších boss fightů. Ale, co bych chtěl o čem mluvit, tahle hra získala fakt strašný úspěch, což mě ale štve je, jak naši čeští kolegové ukazují, jak nerozumí hra. Metacritic má 8 z 10. Většina, jakoby co jsem koukal, dává 7 z 10, 8 z 10, až 9 z 10, dokonce z 10 z 10. Ale potom je tady Indian. Ty dají 6 z 10. Proč? Protože je to není moc těžký. Takže jenom, abych znovu zopakoval, vítejte u TOP 10. Boss fightu z LEGO Star Wars The Skywalker Saga. Desáté místo. Luke Skywalker versus Kylo Ren. Star Wars epizoda 8. Na konci 8. epizody se naši hrdinové setkají na planetě Krayt, kde je první řád odstřelé svými Volkry a stíhačky. Ale najednou se odnikud veme Luke Skywalker a přijde a všechno zachrání. Tím, že se zahraje Quick Time Event s Kylo Renem. Tahle boss fight je ten nejnudnější, tak proto jsem ho dal na 10. místo. Z jednoho důvodu. Ten celý boss fight je quick timeový event, kde vy koukáte na animaci a mačkáte dvě tlačítka. Uhni a sekni. To je všechno. Takže na vás Kylo Ren útočí a vy se mu vyhýbáte. Celý ten boss fight má asi 2 minuty a je takový prostě, no proto jsem ho dal na 10. místo. Jednoduše. 9. místo. BB Boss. Řeknete si, what the fuck? Ano, BB Boss. Vzpomínáte na epizodu 8, jak se tam objevil na chvilku ten černý BB droid? Neboli BB-9E, jak je s Chris, je stejně jako v Battlefrontu 2 hrdinou. Tak tady ho máte jako předposledního bose, než jdete na samotného Palpatina. Finn, Rose a Jennech jsou na palubách sithských destruktorů finálního řádu, a najednou se objeví věž. A na té věži je černý BB-9. Ten fight je velmi nutně zpracovaný, vypadá to spíš jako kdyby tam byl just for fun. Je vaším úkolem střelit do termálních oscilátorů a vyřadit mu ty kanony a potom sejmout samotného droida. To je všechno. To je všechno. Takže jdeme na 8. místo. 8. místo, Obi-Wan, Anakin a Yoda versus hrabě Dooku. Star Wars epizoda 2. Tento boss fight je zpracován velmi kvalitně. V tom, že je nádherně nasvícený. Stejně jako v originálním filmu, Dooku vyhazuje elektrické pojistky. Tím dělá v tomto boss fightu tmu. A mezi tím se přesune na jinakší pozice. A vypadá to absolutně nádherně, když vidíte ten světelný meč. On krásně svítí v té temnotě. Ale co se mi na tomhle boss fightu líbí to? Že tam máte i toho Jodu, takže jej. A to by bylo 8. místo. Mé místo? Dianoga. V uvnitř Hvězdy smrti v epizodě 4, když spadnete do odpadní šachty, na vás vykoukne zlé žluté oko. Dianoga. Podvodní příšera, která žije v právě těchto úklidových místech na Hvězdě smrti. Ten fight je jednoduchý, jediné, co vám stačí, je spamovat granáty a střílet do oka vždycky, když vykoukne. Tím mu dáte největší damage. 6. místo bych dal Duel of the Fates z epizody 1. Darth Maul versus Qui-Gon Jinn a Obi-Wan. Ten fight je nádherný, je úžasně zpracovaný, jakože vizuálně, jak se v těch reaktorových jeho továrna na plazmu, na Tybanu doslova. Takže ten fight, jak probíhá, je to klasicky zpracovaný jako filmový, ale máte tam dvě minisekce v tom, že vám Maul zničí cestu. První ji budete muset přeskákat a druhou ho budete muset obejít vertikálně, neboli dostanete na něj high ground. Potom je tam ta klasická sekvence, kde jste v těch štítech, jak musíte procházet, čekat. Tam jsou trošku takový puzzle, kde musíte doplňovat energii. Ale potom na vás čeká samotný Maul, který je jednoduchý, a finální cutscena, která je velmi vtipná, s tím, že
vy ho rozseknete, novej půl, a on spadne, vyšplá se zpátky, zabije Qui-Gona, obyvá ho rozseka, schodí ho dolů a on se zpátky vrátí jako v obličej a kopne ho a skončí v basketbalovém koši. Tenhle fight je zábavný a je docela dlouhý, má nějakých 10 minut. Páté místo, Luke Skywalker versus Rancor. V epizodě 6 pod Jeepovým palácem Jabba nechává svého kamaráda, Rancora, který ho pošle na Luka Skywalker. Až vy jako Luke bohužel nemáte světlý meč, ale máte kost, takže ho smlátíte, mlátíte, mlátíte, až ho nakonec zatáhnete po dveře a schodíte na ní ty dveře a tím ho zabijete. Ten fight je, není zas tak strašný, je rychlej, ale co je na něj docela vtipný, je to, že tam nejste samotný Luke, ale je s váma ještě jeden Gamorrean Guard. Takže ho používáte jako návnadu. Čtvrté místo. Rey a Kylo Ren proti pretoriánským gardu. Tahle scénka je naprosto kopií z filmu. Tím pádem je nádherná a fakt pěkně zpracovaná. Pokud se vám ten souboj v epizodě 8 nelíbil, no, je to vaše věc, ale já ho třeba mám rád. Mně se líbí hrozně vizuálně. Choreograficky je absolutně strašný. Kdyby se na ně pretoriáni vrhli, tak by je zabili. Ale bohužel tohle Disney, takže se to nestane. Teda co? Ale ten fight ve hře je nádherně zpracovaný. A užijete si ho. Já jsem se nad ním dosti nasmal. Protože každý z těch pretoriánů má prostě jinačí útok. Takže očekáte od každého něco jinačího. Třetí místo bych dal na jeden z nejlepších soubojů, který je v této hře. Obi-Wan Kenobi versus General Grievous. Tahle souboj je jeden obrovský mím. Asi čtyřikrát zde zazní slovo Hello there! Což mimochodem v této hře je skoro všude. Ale co je na tomhle skvělým, je, že na to nejdete sám. Jde s váma Cody, který musí Obi-Wana krejt s tím, že zabijí droidy, co jdou kolem něj. Jo. Jinak asi nejlepší na tomhle fightu je ta finální cutscena, kdy Obi-Wan hodí do Grievous se světlý meč, usekne mu ruce, usekne mu hlavu, tu zahodí a střelí do ní a schodí jí dolů. A ještě mu řekne, you move. Ten fight je i skvělej ozvučený, má tam nádhernou hudbu, což můžel v mnoha boss fightech chybí kvalitní muzika. Druhé místo. Anakin Skywalker versus Obi-Wan Kenobi. Tahle mise s názvem High Ground je za mě. Bych ho dal klidně i na první místo. Ale co se mě na tomhle fightu nelíbí, proč jsem ho dal na druhé místo, je to, že tam máte prokletou sekvenci, kde hrajete za 3PO a R2 v boss fightu. Proto je na druhém místě. Jinak boss fight nádherně rozsvícený na planetě Mustafar. Svítí ten vás červenou barvou, všude stříká láva. Nádherné zvuky, nádherná hudba. A dva mistři proti sobě. Anakin a Obi-Wan. A samozřejmě finální scénka s High Groundem, která je v této hře udělaná nádherně, kdy Obi-Wan vyleze na mocný tož žebřík. A přejdeme na první místo. Yoda a kapitán Panaka versus Darth Sidious. Ano, kapitán Panaka se zúčastní boje proti Palpatinovi v epizodě 3. A je to skvělý přidání. A proč jsem to sem dal? Ten fight má nádhernou atmosféru. Nádherný opět ozvučení. A hlavně je tam ten Panaka, jakože máte při boss fightu další charakter, který může střílet z blasteru. Ne, jen dva pitomí droidy. Ale co se mi na tomhle fightu líbí, to, že tam máte ještě jednoho minibose, a to je Commander Cold. Jinak ještě takový bonus. Je v této hře pouze jediný, jakože příběhový boss fight ve vesmíru. A to je Obi-Wan proti Jungovi. Ten fight je strašně nudný. Má asi 10-15 minut. A přijde vám nekonečný v tom, protože Jungo má 4 životy na svý lodí, které má i štíty. A hlavně, za tu dobu na vás vyhodí asi psat 100 seismic charge plus řízený střely. Takže vy jediný, co děláte, uhýbáte, střílíte a to děláte celou dobu. Je to prostě nudný fight. A to by bylo všechno pro dnešní video. Díky, že jste sledovali a uvidíme se u další produkce. Čau.
Viděli jste video od kanálu Dámehru.cz? Pro podporu videa stiskněte tlačítko odběru. Můžete taktéž napsat komentář. Či dostavit se na náš Discord. Jsme rádi za každou podporu. 7.